OK, vítám vás u kampaně na MV3. Už jsem tady trochu rozehrál, ale to na to kašlu, dáme to znova. Se regu, no to prostě normální obtížnost. A teďka už budu poticho, to si vykrát. Sit rep on New York. The Russian jamming rigs have neutralized our air support. As long as they maintain air dominance, it's a losing fight. We cannot lose New York. Are there any special mission units in the area we can request? JSOC's got a Delta Force team at Bennett Field. Call sign Metal. Overlord, Metal 01 is up on Greenside. This is Sandman. Understand we are OPCON to you. Over. Glad to have you in our corner, Sandman. The Russians are using electronic countermeasures to jam our comms and guidance systems. The primary emission tower is on top of the stock exchange. I need your team to destroy it. The jammer's full spectrum, so until it's down, you'll have no radio contact. I have ground assets to get you close. Over. Copy all. We'll get it done. RPG! Switched on. We gotta move now. OK, jsem zpět. Byl jsem hodně dlouho ticho, protože jsem si motl mikrák, abych vás narušil při těch titulkách. Jo. A teďka už jsme prostě u té parby. Tudíž já si to tady přiblížím. Tím na tou srajdou. Běžím. A quick scope, no takhle. Co ty srači? Nebudu. Uzerant. Sorry. Nestřej do něj. Ohni. Nemáš co dělat. Tady. Nějaká hetka.
Si pořád musím stoupat, protože přes to proč vidím. Nebavíte se, akorát zbytečně vystřím zásobník, jako? Bo ona by měla dojít takovýto auto. A to nevím, jestli přijede, když tam teprve přijdem. Tady máme těch flashbangů asi 4, ale tam jako v multiplayeru máte maximálně 2, granátů taky máte, jako tady. Dělej, chcípni. A jako já už si vážně vystřelím ten zásobník. No já jsem to říkal, že on přijede až tady jako přijdu. To by jinak nepřijel. Zavazuj. Už mi jde. Už můžeme jít, ne? No dobrý, OK. Ne. On mě zabil! On mě zabil! Ne! Aha, tak to si zopaknem. Ty vole, takovej fail, poslední borec tam a já ho prostě nechám, aby mě zabil, jako to mě řekněte, že on vás prostě, že vás bouchne loktem do hety, tak jakože na tom umřete, jo. Nebo jakože vám něco bude, pane bože, tak jako to někdy logika. Každopádně to je jedno. Zopaknem si to a ten díl tak bude jako na půl hodiny, jak to vidím. Jo, mám takový jako, když si všimnete, když na někoho namířím na to, tak to mám oranžový a já jsem si nějak tam byl nějak change color nebo něco takového multiplayeru a i tady. A to vám prostě změní barvy a to myslím vypadá jak ty barvy Xboxu. Prostě mně se ty barvy strašně líbí, to je taková pestrá modrá, počkejte, tady vám to ukážu, vidíte, to je taková modrá, no, nevím, tyrkysová a taková tyrkysová. No, běžíme. Synoser. Jste ji schovali? Yeah. Je po tobě. No ukážetku. Ne, sorry. Jo, už jsou to, ne, zabiti. Já myslím, že mě zase... Počkejte, co máme za sekundárku? Takovou? Počkejte, kolik? Oni mají tak málo na ty zbraně, tak v kašlu. Jdeme sem, ne? Jdeme si, Mury! Nestřelí po mně šmejde. Ne. To bolí, vy šmejdi. To seš ty? To seš... Proč? Pane bože. Granátek. Granát. Na vás. Jich tam je. Sprinty. Hezky. Teď máme jít nahoru, ne? No. Ty kokos. Nemá se tady ty někde. Jo, ten se zastavil.
kopni do toho. Nic víc neumíš, kámo? Nic víc? Počkejte, se na trojku. Boom, headshot. Tak jako to nebyl headshot, ale... Čím se serete, pane bože? Je dobrý, nemám to. S čím se serete pořád? Kodoko střídit? Aha. To jsem si nevšim. A do mě střídí teďka kdo jako? Počkej, my jsme jenom dva? Ah. Pane bože, pane bože, pane bože, pane bože. Ne, pane bože. Jo, exit. Jo, sem hodíme ten flashbang, to se mi líbí. A vidíš něco? No to je dobře. No, já jsem si myslel. OK. Blbě, proč nevymyslí jako ne dubbing, to ne, ale titulky prostě česky, to mě zase jako vadí. Save. Flashback. Bang, bitch. Jo, tady mě to vždycky nešlo, když jsem to hrál u kamoše. To je tak debilní mise. Teda jako, no, ta scéna. Jsem vždycky šel dolů a bylo po mně. Byl jsem mrtvý. Protože tady vždycky přišly ty nálety, nebo jako ty borci, no tady ti to. A granáty na vás. Co si myslíš? Já už říká, bych házel ty granáty. Co si myslíš? Ne, ono se to podrazilo. Pane bože. Budeme jako bez přibližování. Jako praví borci. Počkej, já ti střelím do hlavy a ty ještě žiješ, jo? No to je chujovina. Ne, jo, ty zasejmul, ty jsi borec. Ne. Tu máš. Ty chuj. Co to je jako uchylní ty nějaký? No, jde muž? Rejžo. Teda šéfe. OK. Jo, my jsme to dokázali. Pojď si plácnout. Šmejde. Si neplácneš. Tě nemám rád, si to uděj sám tu misi jako, já to k ničemu nejsem, no, běž někam, klidně, no. Pane bože, jich tam je. To je však druhá světová, jako. Co, nerozumím ti ani slovo. Aha, ty už jsi tady. Jo, minule mě to nešlo kvůli tomu, že jsem měl málo těch nábojů a já jsem nevěděl ještě, jak se berou zbraně. No tak jsem samozřejmě nedokončil kvůli tomu misi. OK.
Ne, granáty. S nima nejsem kamarád, kámo, s nima nejsem kamarád. Le. OK. Ty nebude střílet more dylino. Ne, já jsem tě viděl, jak zase ten granát, a granáty se nehážou. Ty... Pš. Ne! My jsme zase umřeli. To bude tak hodinový díl na tohle, jak se koukám. Pane bože. Kurňa už. No, tak jako jsme tady, no tak jako to máme polovinu v řiti tu misi. A já se vrátím, až budeme tam, jo, takže čus zatím. OK, takže jsme tady, jak jsme to měli přestřílet. A jsme zpátky. Tady spíš i já jsem zpátky, jo, ejma. Už máme jako plný, jo. A tady na maximum 8, takže... Jo, my to máme pořád přiblížený. Ty vado, chytil jsem úplnej rage, jak jste viděli u toho, protože... Ty vado... Máme i granátky. Ne, kámo. To nebudem, kamarádi, to nebudem. Hej, ale tady jich je fest teda. No samozřejmě já nevím, kde je jako. Nabijeme si to. Jo, kde seš? Ne. Jo. Boom. Jo, zabilo to někoho. Zase to někoho zabilo. Já opět nevím koho. Šmejde, tu máš. Už mám jít dopředu? Já už jdu dopředu. No scope. Tak ten ho setřel dobře, Grinchi. Co čumíš? Jdem dopředu, ne? No, vy tady sedíte jak nějaký noobové. Místo toho, abyste makali, no. No to mě budeš poučovat, no běž, makej. Ty. Hej. Tam jste šmejdi. Tak já si vás dám všechny, jo, dívejte. Ještě kdyby to bylo tak multiplayer. Dobrý. A vy jste nahoře. Vy jste sráči. Já, i tak to je mazec stavba takový to. Tady by mohl dělat sniper nějaký. Aha, tam se leze po druhé straně. Lezu nahoru. Ty, hej, tak to bylo hezký. To bylo hezký. Šmejde, ne, já zapomněl, že mám sekundárku úplně nějakou jinou zbraň. No střílej! Je to tady, udělám sám a ty jsi otočený na to zady. Ježiši, P90 s holografickou tou nubou. Ta M4, to je silný jak prase.
Toto je i na multiplayerech, to je pomalu, když už si řeknete horší jako Kimbo. Ne, já nechci mít tam tu hovadinu. Clear. Jo, mě to vždycky trvalo půl hodiny, já jsem vždycky myslel, že když je vystříde. Jo, toto se mi strašně líbí, toto. Vždycky odběhneme a... Yippee! Tady je ten pád. Fuck yeah! Nepadlo to minule na druhou stranu. Neva. Jo, a teďka budu střílet na tam ty snipery, ne? Nebo na tam ty... Už si to nepamatuju vůbec. Proč se pořád otáčí, když se na tebe podívám? No a já si musím dát tu trojku, samozřejmě. Predator dron. Predator myslel. Zabili to? Ne, já mám vlastně tady tuto machinku. Ne! Pane bože! Já jsem zase mrtvej. Doufám, že se ubijeme na těch sniperech. Toto bude tak 45 minutový jako let's play. No, aspoň se můj kompl pořádně protáhne jako. Ale bude to tady v live movie makeru. No, se tam objevte lovky. No, už tam najednou jste, co? Už tam najednou jste, no. Tak už tam dlouho nebudete. Ty vystříte týma. Zapomeň, kámo. Už se permitoru mysl. Ale to je úplně jináčí než multiáku. Jo, už to letí, kámo. Jeba. Ještě jsem. A i s tím ne, jako. Jo, teď se to podařilo. Tak s tímhletým sejmeš každýho. Jo. Už jde pro nás letadlo, a mě už se nechce střílet. Já už nechci být mrtvej. OK. Ne. Fuck you. Jo. Jsem tady. Kde jste? Tak vylítni trochu víc nahoru, ne? Co mám si tady střílet? Šmejde. Jste s náma nebo ne? Ne. Cože? Yeah. Takže zase uvidíme až tam. Čus. Trochu, už jsme tady, takže jako jsme to zase zvládli jako pro skilly. A teď jsme tady.
A dali jsme ho. Teďka jo. Teďka musím kontrolovat, pane bože. To vypadá jak Hardhead. Hej, to je mazec. To je mazec. To je kdyby pařil na plejáku tady toto. Fuck you. Fuck you. Fuck you. Zahor. Yes, je dole. Ne. Ještě že tak. No, odpálkuj. Ty vado. To ještě patří do toho do příběhu. Ten čmejn to nás chtěl napálit schválně. Ne. Já se držím na tyčky, nikdo mě nevytáhne, nebo teďka vypadnu tímhle, no, už to vidím. Ale proč přestřílíš dosti? AMG. Jo, jsme nejlepší. Takže tohle by bylo asi všechno pro první let's play na tuhle misi. Asi to budu dělat po misích, protože jak vidím, tak to není dobrý se mnou hrát, nebo jako vlastně to zatím nejde. Tady máme ještě něco. Tak to necháme načíst, ale to bude asi další mise, ale u tý zima je mi. A u tý se asi uvidíme příště, takže ještě to nechám dočíst. Jsem si přesedl. Teď o něčem kecaj. Sandman. Jo, toto je úplně epická mise, ale na tu se těšte až třeba za 3 dny, za 2, za 1, možná ještě dneska, to asi ne. A už dokecejte, pane bože, chci jít na záchod. Dělejte, dokecejte. A já už se s váma loučím pro tento part, takže čus.